Můžu se zeptat na jednu otázku? Na co, kluku? Kolik má Noah židlí? 4. Jak může mít Noah židle? How do you say get lost in Czech? What is it? One at a time. One at a time. To je démon. Přesto... Já vás hned v těch dveřích zastavím. Laskavě si sundejte to, co máte na hlavě, nevím, co to je, ale určitě to tam nepatří. Zdá se, že se usmíváte, on vás hned smích přejde, protože vy jste přišel naprosto nevhodně oblečen. Jaroslave, až to budeš natírat příště, musíš to vzít modrou. Příště... Maminko, až to budu natírat příště, vy už tady nebudete. Antirezin. Chytrá barva žije nejdéle.